Uděláme si divadlo nějaký dátečky. Ale pane, my jsme nesouhlasili s pocením žádný. Já si nejsem jistý, že jako konvici, ale neměl byste to prodat volitelem. Že to není chlap. To komando. ...69, tam ti jezdí, to je italský humezí, tam má M113, jo. Zase bitva Fardena, že mám 60. Ne, tam máš M48 Tesny.